Pojď se se mnou podívat na můj úplně první výrobek. Díváš se na stůl, který jsem vyrobil několik roků zpět a bylo na něm strašně moc chyb, vůbec jsem nevěděl, jak má být dobře připravené dřevo, jak má být nachystaná forma, aby to nevyteklo. Nevěděl jsem, jaký pořádně epoxid použít. A takže to byl spíš takový experiment. Udělal jsem u tohoto stolu několik chyb a dvě z těch největších byly, že jsem měl špatně vysušené dřevo a druhá, že jsem měl špatně utěsněnou formu. Takže jednak mě epoxid vytekl, pak jsem vylepšil formu, a už nevytekl, ale následně dřevo ještě vypraskalo. Stůl jsem teda odložil, nechtěl jsem v něm už pokračovat, nicméně několik měsíců zpátky jsem ho našel při úklidu v dílně, tak jsem nechal dřevo dosušit a znovu zalil praskliny, stůl ohobloval, vybrousil a vypadá fakt krásně. Takže si ho dám k sobě do ložnice, už z toho důvodu, že je několikrát předělávaný a taky, že to je můj první výrobek. Napiš mi tady do komentářů, jestli ti mám natočit video i o tvého stolu.